Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se další Robloxu s Vendou. Kus. A dneska tady máme Murder Party skrz to, protože už je tady krásný vánoční update. Pamatuju si, že jsem se v minulém díle ptala na tohleto obíčko, tak jste mi tam psali, typy, že za to něco dostanu. Už nevím, co to tam bylo, ale bylo toho tam fakt dost. Jinak, co tady máme novýho, co můžete dostat, tak se podíváme na rychlo. Můžeme tady dostat nové krásné vánoční věci. Jediný, co se mi asi mega líbí, tak je samozřejmě počítač, zrcátko, nebo ta lupa. Teďka jdem hrát, protože budem prostě přežívat a pak se k tomu vrátíme. Já jsem se zrovna chtěl zeptat, jestli náhodou třeba nechceš ten počítač, protože já ho asi jako k ničemu mít nebudu, protože já jakoby moc hackerem být nechci. Jednoduše. Tak to je pohoda, že... ale tak ne, zase jako nech si to, to je bych škoda. Bych to daroval. Ne. To byla rychlá hra. To teda. To byla rychlá jsem hra, tak se... Jsem neudělal ani party. No, tak se dám na to kouknout. Fakt se mi líbí, takže počítač, lupa, meč je dobrý a momentálně se mi celkem, jo, ta čepička, ta je taky dobrá a celkem dobrá i ta maska, ne že bych ty masky nosila, ale jako je hezká. Tyhle ty dva jsou zajímavý, ale ne, že by, jako třeba ten tučňák je strašně roztomilý, jo, ale tím zrovna, jakoby, tou rolí je takový nezáživný bejt, jo. Aha. A šerif, no, to jsem takový kopy, to neumím se strefit, jo, takže taky úplně jako pro mě zbytečný. Takže ráda bych si samozřejmě dneska něco koupila, protože... Prostě Vánoce. A chcete mít něco z vánočního eventu, že jo, když máte po většinu času ze všech věcí aspoň jednu věc. Nebo ze všech eventů aspoň jednu věc. Takže o, tak... já mám to, mám počítač, jsem získal, protože já byl innocent, tak aspoň můžu hackovat. Mm-hmm. Co seš ty? Já jsem hacker. Takže jsme spolu, jo? Jo. Oh. Bohužel, pustí. Že jo, je blbý, že vlastně hacker to dělá každý jako za sebe, takže nedělají dohromady, ale každý za sebe, bacha, máš tam murder. Proč myslíš? No podle mě to nejede jako rychlejš, když jsou tři jako hackerové. Já to, no a je pravda, to mám psáno, že je jeden hacker, no. Mm. Je docela zvláštní, no. Aha, tak nic, no. Ne, a my jsme, to jsme měli tak jako našlápnutý dobře. No nic, já si jdu koupit teda novou věc. Jdem si ji pořídit a uvidíme teda, co dostaneme. Chci to otevřít. Vážně jsem zrovna dostala to, co jsem fakt jako nechtěla. A co dostala? Tučňáka. Tučňáka? A co je? Počkej, co je tučňák? To, co prostě nechceš bejt. Yeah! Škoda, že tam vlastně nejsou i věci třeba na Innocenta, když se to tak vezme. To je pravda, ale jakože co by měl Innocent mít, že jo? Maximálně jako nějakou tu... I když na Innocenta tam máš tu masku maximálně, no. Jo, pravda. No ale tu máš jakoby furt, že jo? Takže vlastně to není nějak zaživné. Chápu. No nicméně, já jsem znova Innocent. Já už dneska po třetí, jo? Prosím tě, jsem Innocent. Já už nevím, jako co mám dělat. Dneska na to nemám fakt štěstí, abych vůbec něco měl jinýho. Ale tak jako vždycky aspoň jako čekám a... Já tady zabijím. A já jsem teďko murder. Jo, jsme spolu. Jo. Au. To bylo dobrý. Vlastně, vážně jsme se udělali jako navzájem. Jo. Vašku. Já za to nemůžu, ty ze mě... Vážně musíš mě furt tady stanovat. Dobře, ježiš, dinosaure, pojď sem, ježiš, jsi otravný dinosaurus, pojď sem, dinosaure, neskáčej, neskáčej, jo, sorry, bylo to skoro. Okej, okay. Ještě tu holku a teďko to bude jedna, Mařino! To jsem měla celkem dobře vychytaný skrz to, že jsi byl u mě. Ale jinak asi by si vyhrál, no. Jinak já si teďka všimám, že já nemám absolutně žádnou věc na zbraň. Já mám stále tu základní. Dobře. Divný. To je taky celkem zajímavý. To je fakt divný. Jinak mám strašně málo. Ale mám vlastně ještě na... Hele, tady ještě nový. Tady je něco. A ježiš, tak to se mi nelíbí. Co je nový? Tak jsou tady ještě nějaký nový věci, možná tady byly dřív, ale já jsem se už dlouho do toho nekoukala.
Jasně. Ježíš Maria, tady je. Zase Innocent, dělák si ze mě legraci, po čtvrtý už. To fakt? Vidíš, aspoň na to já nemám teďka štěstí, ale máš to ty, já jsem asi Innocent taky. Já prostě čtyřikrát za dnešní, jako jsem co jsem tady hrál. Ale užívej si, že můžeš sbírat coiny. O, aspoň nějaký, že jo? To je fakt super, jako nemě víc dostává to, jak mám nad sebou ten smiley, což vystihuje přesně mojí nádhernou, jak to říct, moje emoce, co se týče právě tohodle, že jsem innocent. Víš, co jsem dostala vánočního? To? Čepičku. Ježíš. Čepiček mám asi nejvíc, nože mám 3, to nemám nic, a i když počítačů mám nejvíc a čepiček mám nejvíc. A vlastně okay. Já nemám ani nic na lupu, vidíte, že na dvě role nemám absolutně nic a jak dlouho to hrajem, už to bude podle mě rok. Ne. Tak čtvrt roku maky, teprve, maximálně. No dobře, tak stejně i tak. Že jako nám můžete lidi napsat, jak dlouho to vlastně už hrajeme. Jo, to byste mohli, by bylo celkem dobrý takovej poznatek. Jinak já teďko teda kempím, ale protože teda ty murdrové jsou úplně mimo teda, jo. Jo, počkej, tak já se taky podívám. Já myslím, že, hacker, ten toho teďko zabili, takže super. Jseš poslední, moc nevylejzej. Já, hele, mi to je v celku asi jako jedno, protože oni se mi za chviličku uvidějí, takže já si spíš vezmu party plannera a jo, zkusím to schválně. Jo, hodíš jim to. Vážně, co jsem to sebral, tak jsem dostal nůž do zad. Ty volko, škoda, tohle, ale má zrovna už, ten nůž, ten novej, ten je hezký fakt. To už není normální tohle. Teďka máme souboj vrhání nožů, to mi nikdy nešlo. takže to nevadí, no. Já prostě na to dneska nemám štěstí. To nevadí, hele, ne, každý má prostě štěstí. Já jsem měla, už dlouho jsem taky neměla takhle štěstí, takže dobrý. Krása. Jinak asi nějaký nový mapy tady nebudou nebo budou? Já bych řekl, že teďko nejsou žádný nový. To je škoda. Možná se teprve přidají, těžko říct. Možná, tak uvidíme, necháme se překvapit, nevadí. Tak ještě dáme si 100 pro ještě tuhle tu hru, možná ještě tu další. Jo a kouknu se rychle do toho oby, no teďka ne, až pak se koukneme rychle do toho oby. Jsem hacker. Já mám prostě dneska ty nejhorší možný věci, co můžu mít. Jsi detektiv? Já jsem teď detektiv. Já prostě jsem to nejhorší věci, co můžu mít, tak prostě dneska mám. Je hrozný, tyjo. Já nevím, prostě mám dneska tak jako velký štěstí. Mm-hmm. Co mi k tomu maky povíš? Že fakt máš smůlu. Jo, aspoň jsem mrtvej. Hele, já tady hezky zalezu si, popřípadě mačkám Ečko. Okay. Protože bych chtěla tentokrát fakt už vyhrát a zvládnout to. To se ti vůbec nedivím, já bych taky chtěla dneska už vyhrát. Věřím, ale stále máme šerifa, tam je murder, takže očividně jeden z detektivů ho odhalil, což je jako fajn, aspoň vidíte, no už nevidíte, čertíka. A už máme 50%. Hacker můj kámoš stále jako žije a je kousek ode mě a pak je jeden innocent, podle mě ten kempí. Tak ví to, mohli by, a už je mrtvej, tak já takhle ještě víc zalezu. Prosím. Teďka je blbý, že vlastně já moc nevidím za ten roh, jestli tam někdo, Je, prdla, ne, já jsem se prdla k němu, pojďu. Maky, 10%, prosím, že nejdou za mnou. Jo, jde za mnou, háže po mně nůž, jo, prosím, vyhrála jsem, jo. Fakt dobře. Jsem ráda. To je fakt, no, prostě jsem ráda, sice moc coinů jsem nezískala, což je jako škoda, co si budem 200 coinů, je těžký našetřit. Jo, rychle vlezem do toho obíčka. Doufám, že mě to pak portne. Takže já taky jdu obíčka? To je blbý, že vlastně máte fakt jenom chvíli vlastně na to obíčko, když hrajete vlastně celou dobu. Ale vypadá celkem těžce. To teda. Pokud někdy opět budeme hrát Murder Party, tak si musím zapamatovat to, že když umřu brzo, jsem Hunter, Je, party! Super. Konečně, něco jinýho. Tak to půjdem hned zkusit skákat
aspoň můžu vyzkoušet, že jo, svojí tady, jak to říct, svojí, nevím co, takže si radši budu sbírat coiny. No, aspoň našetříme těch 200 coinů, nebo aspoň něco z toho. Šéfa nám zabili. Ne, že jsem taky mrtvej, do hajzlu. Do prčic, že já jsem po ní nevystřelila, já jsem si neuvědomila, že jsem neměla tu zbraň u sebe. Nevadí, jdem rychle zkusit to obíčko, možná to ještě teďka stihnu. Hop, hop, tady vydržím, skáču až tady. Ano, tady vydržím a skáču až tady. Uj, to bylo blízko. Tady radši skáču sem. Vypadá to nadějně, ježišmarja. Jo, dobrý, už jsem se lekla, že to budu muset nějak obskakovat, což já bych zrovna neobskočila. Už jsem v polovině. To je zajímavý tohleto, to posouvání těch bloků. Ne, do prčic, no tak teďka jsem to pokašlala, takže to asi nestihnu třeba příště. Ale to zjistíme až příště, takže asi tak. Tady si dáme krásně fotečku tady u vánočního stromečku, jo? Maky u vánočního stromečku. Takže tak, doufám, že se vám to líbilo. Tohle zkusíme příště zdolat, třeba se mi to povede, třeba ne. A my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.